vidíte u videa, které je zaměřeno na přípravu na přijímací zkoušky. Tentokrát se podíváme na obvody, obsahy, povrchy a objemy. Připravila jsem si pro vás šest úloh, tak se na ně pojďme rovnou mrknout. V první úloze máme vypočítat obsah rovnostraného trouhelníku, jehož obvod je 36 cm. Tak, takže máme tedy e, trouhelník to znamená všechny strany jsou stejně dlouhé. Takže strana a, a, A a A, a obvod je 36 cm. Tak, obvod toho rovnostraného trojúhelníku, teda můžeme spočítat jako součet délek jeho stran, to znamená A plus A plus A. Plus a. To znamená, můžeme napsat, že 36 se rovná A, a plus A plus A jsou 3 krát A. No a dostáváme tedy rovnici, že 36 je rovná 3a a když si spočítat ačko, tak stačí vydělit třema a a je potom 12. Takže 12 cm je délka té jedné strany. No všechny jsou to samozřejmě stejné. Tak a když budu třeba spočítat obsah, tak víme, že potřebujeme stranu, potřebujeme výšku na tu danou stranu a tu potom vydělíme dvěma. No, tenhle vzoreček se můžete podívat, jak se dá odvodit, jak se ho nemusíte pamatovat v našem videu, jak se neučit hromadu vzorců na spaměť. A my se teda podíváme, jak určit tu výšku na stranu A. Tak, takže, když já mám teda stranu a potřebuju tu výšku, tak v rovnostraném trojúhelníku je ta výhoda, že ta výška nejenže je kolmá na tu stranu, ale dokonce tu stranu půlí. To tedy znamená, že když tady mám teda tu stranu, která má délku 12 cm, tak dokonce vím, že tato vzdálenost je 6 cm. No a asi nás napadne, že dostáváme tedy zde pravouhlý trojúhelník, kde dvě délky stran známe a tu třetí chceme spočítat. To je tady ta výška na tu stranu A. Jo? Tak, takže my máme přeponu, to je těch 12, máme jednu odvěsnu a budeme počítat druhou odvěsnu. Takže jak bude vypadat ta Pythagorova věta? No, výška na druhou se rovná přepona na druhou minus ta druhá odvěsna. Takže 12 na druhou je 144, 6 na druhou je 36, když teda 144 minus 36, teda podečtu, tak máme 108. Nevychází to moc pěkně, ale můžeme to ještě částečně odmocnit, pokud to jde. To znamená, zkusíme rozložit 108. Jo, to znamená, vyšlo nám, že V je potom odmocnina ze 108. Zkusíme ještě nějak rozložit, nebo částečně odmocnit, pokud to teda je možné. Takže ještě můžeme třeba zkusit z uh, osmičku rozepsat jako 4x45, to znamená dvě odmocněny ze 45 a 45 třeba ještě jako 9x5 a odmocně z 9 jsou 3 a 2x3 je 6, odmocně z 5 cm. Jo, koho tohoto moc děsí, může klidně zůstat dech 108 a bude to samozřejmě taky v pořádku. Tak a potom teda ten obsah bude strana A, což je 12, krát ta výška, takže můžeme tam být klidně těch 108, lomeno dvěma. Protože ještě můžu zkrátit 12 lomeno dvěma jako 6 odmocnin ze 108 cm čtverečních. I toto může být potom ta odpověď. Jo? Není, není, důvod tady s tímhle pracovat, to se potom naučíte na střední škole. Tak, no a máme vypočítaný ten obsah. Podívejme se na druhou úlohu. Máme pravouhlý rovnoramený trouhelník který má obsah 32 cm čtverečních. Máme zjistit, jaký má obvod. Tak, máme tady pravouhlý rovnoramený trouhelník, takže musíme vidět, co znamenají ty informace. To znamená, ten trouhelník je pravouhlý, takže má jeden vrchol pravý a je rovnoramený. To znamená, že ty ramena toho trouhelníku jsou stejně dlouhá. To jsou ty ramena a jsou stejně dlouhá. A tohle je nějaká jiná strana, ta přepona, která má nějakou jinou délku samozřejmě. Tak a víme, že obsah je 32 cm čtverečních. Obsah je vlastně strana krát výška na tu stranu. U pravouhlého trouhelníku vlastně výškou na tuto stranu A je ta druhá strana, protože je na ní kolma. To znamená, že ten obsah se dá napsat, že je vlastně A krát a výška na tu stranu je opět A lomeno dvěma. No a my vlastně dostáváme tedy rovnici, kde se vyskytuje pouze to Ačko. Máme tam 32 se rovná A krát A lomeno dvěma. Když vynásobíme dvěma, tak budu mít 64 se rovná A krát A, neboli A na druhou. No a když odmocníme, tak Ačko je odmocněno ze 64, což je 8. Mohlo by to být i minus 8, ale to strana, takže jedině je kladná hodnota, takže délka té strany je 8 cm. No a jaký má obvod? No abychom zjistili obvod, tak potřebuji ještě délku té strany B. Jo? Takže proto zase potřebuju pracovat s Pythagorovou větou, protože ten trůhelník je pravouhlý a když si spočítat B, samozřejmě B na druhou, tak Počítám vlastně přeponu, takže a na druhou plus a na druhou, jo, sečtu tedy druhé mocniny těch odvěsen. A b na druhou je potom 8 na druhou plus 8 na druhou, což je tedy 64 plus 64, takže b na druhou je 128 a b je potom tedy odmocněna ze 128 cm. Zase můžeme nebo nemusíme to ještě částečně odmocnit, jo, záleží, jak jsme zběhli. Cinema nám to jistě uzná, pokud tam nebudou teda možnosti, kdybychom to museli umět si zkrátit, ale ty čísla by měly vycházet pokud možno hezky. Tak, obvod tedy potom je součet těch délek těch stran, to znamená v našem případě je to A plus A plus B, tak když to tady dosadíme, tak máme 8 Plus 8, plus ta odmocnina. Takže 16, plus odmocnina ze 128 cm. Takhle to bude naprosto v pořádku. Tak, jo, a máme tedy opět hotovo. Tak v další úloze máme pravouhlý lichoběžník. Tedy máme základní délek 16 cm až 6 cm. Délka kratšího ramene jsou 3 cm. Máme vypočítat jeho obsah i obvod. Tak, máme tedy pravouhlý lichoběžník. Takže zase tady máme pravý úhel u některého z těch dvou ramen. V celku jedno kde. jedna základna je 10, to bude tady ta delší, a druhá je 6. A délka kratšího ramene jsou 3. Tak, samozřejmě kratší rameno je tady, kde je ten pravý úhel, protože to druhé bude určitě delší. Máme vypočítat obvod a obsah. Tak, abychom spočítali obsah, tak víme, že potřebujeme sečíst ty základny, vynásobit výškou a vydělit dvěma. Jo? Co se, jak se tenhle vzoreček dá odvodit a nemusíte si ho pamatovat. Najdete v tom videu, jak se naučit vzorce na spaměť. Najdete ho v popisku, a ho nemusíte hledat. A tady, teda, když se na to podíváme, tak máme vlastně Ačko i Cčko, obě ty základny a máme dokonce i výšku. Protože je to strana, která je kolmá, spojuje nám ty základny, takže vlastně známe všechny informace a obsah máme okamžitě spočítaný. Takže já si tady teda dopíšu ty hodnoty, takže 10 plus 6 krát 3 lomeno 2. Takže ten obsah potom bude 16 krát 3 lomeno 2. A než začnete třeba násobit, tak je fajn si to zkrátit, pokud to je možné. Což tady můžu 16 s dvojkou na osmičku a mám pak jenom 8 krát 3, což je 24 cm čtverečních. Jo, to je ten obsah. No, a pro obvod potřebuji ještě znát tady tu poslední stranu. Já jsem třeba jako B, měl před dole většinou A, nahoře C, takže tady máme B. No, a tu musíme spočítat. To znamená, já si tady dokreslím ještě uh, tu výšku, či tady je samozřejmě taky 3 cm, a opět tam budu mít pravouhlý trojuhelník. Ono je jako hromada těch úloh. Vede prostě na Pythagorovu větu, že tam prostě najdete někde ten pravouhlý trojúhelník a pracujete s tou Pythagorovou větou. No, tady tomu zase není jinak. Já totiž znám tady ty 3 cm, ale zároveň znám i tuhle tu délku. Protože vlastně nahoře, když tady mám 6 cm a dole celá ta strana je 10, tak ten kousíček u toho trojúhelníku je zbytek do těch 10, to znamená 10 minus 6, to znamená toto jsou ty 4 cm. Jo, protože tím, že jsme si to tady tak ořízli, tak tady jsme si vytvořili obdelník a tady ta dolní strana má samozřejmě taky 6, tak ten zbytek musí být do těch 10, takže 4 cm. Tudíž jsme si tady vytvořili pravou trojúhelník, kde ještě jednou tedy máme tady 3 cm, tady 4 a to B chceme spočítat. Tak, to znamená, že B je přepona zase v tom pravoúhlém trohelníku, protože naproti pravému úhlu. Takže když si spočítá přeponu, tak budeme sčítat, ty druhé mocní je těch od 10, takže 3 na druhou plus 4 na druhou. Takže B na druhou je potom 9 plus 16, což je 25. A když teda odmocním z 25, tak zjistím, že B je teda 5. Odmocnina z 25 je 5. Takže vod je potom tedy součet délek těch jednotlivých stran lichoběžníků, to znamená 10 plus B, jsme si vypočetli, že je 5, plus druhá základna je 6, plus ta výška, neboli poslední stran 3. Dohromady tedy 15 plus 6 je 21, plus 3 je 24 cm. Jo? A máme to vod. Tak, ve čtvrté úloze konečně se podíváme taky na ty povrchy a objemy. Tak ve čtvrté úloze máme určit, o kolik procent se zvětší povrch kvádru o rozměrech 4, 5 a 6 cm, pokud délku nejkratší hrany zvětšíme o 2 cm. Takže máme původní kvádr, máme jeho tedy povrch, povrch můžeme začít buď jako P, jako povrch, anebo jako S, protože to je součet vlastně obsahu těch jednotlivých stěn. Tak já si to označím tady jako S, a označím si S1 jako uh, povrch toho prvního kvádru. Uh, Tedy povrch kvádru spočteme vlastně zase pomocí vzorce 2AB plus 2BC plus 2AC. Tento vzorec zase si můžete najít, jak odvodit v našem videu, který bude uh, tady v popisku tohoto videa. A já si tam dosadím tedy ty původní rozměry, to znamená ty 4, 5 a 6 cm. Takže budu mít 2x 4x 5 plus 2x 5x 6 a plus 2x 4x 6. Takže tu máme ty původní 4, 5 a 6 cm. Takže když to tady všechno ponásobím a sečtu, tak 2x 4 je 8x 5 je. 40 plus 2 x 5 je 10, x 6 je 60, plus 2 x 4 je 8, x 6 je 48. Takže dohromady je 148 cm čtverečních. Jo, a ten druhý kvádr bude mít tu nejkratší hranu o 2 cm delší. Takže nejkratší hrana má 4 cm, když ji zvětším o 2 cm, tak nějaké si A s čarou, potom bude 4 plus 2, takže 6 cm. Jo, takže potřebuju tedy mít místo Ačka A s čarou, což bude 6, a jinak tady budu dosazovat stejně, to znamená pouze místo Ačka dosadím tedy to A s čarou 6 cm. Takže budu mít 2 x 6 x 5,

Tak a teď se vrátíme k té otázce. Máme tady napsáno, o kolik procent se zvětší povrch. Takže původní povrch byl 148 cm2 a nový je 192 cm2. Jo, takže můžeme si vlastně spočítat, že těch 148 cm2 je původních 100% toho povrchu a nyní budu mít 192 cm2. A zajímá mě, kolik je to procent. No a ten rozdíl je vlastně pak to zvětšení, o kolik se to zvětšilo. Jo? Samozřejmě čím víc procent, tím větší je ten povrch, to znamená přímá úměra. Sestavíme si rovnici. Rovnici sestavíme tak, že jdeme tedy od konce šipky nahoru, to znamená x dělenostem. Na druhé straně úplně stejně, to se rovná zase od konce šipky nahoru. Takže 192 děleno 148. Tak, vynásobíme s a x potom bude tedy 192 děleno 148 krát 100. Jo, a to si můžeme samozřejmě vydělit postupně a dostáváme, že je to nějaký 129,7%. Otázka tedy je, o kolik se zvětší ten povrch. No, zvětší se o 129,7 minus 100%, to znamená, zvětší se o 29,7%. Jo, To je to zvětšení, to znamená, původně to bylo 100%, nově je to 129,7%, proto to zvětšení je těch 29,7%. Podívejme se dál. Máme určit objem krychle, pokud obsah jedné stěny je 16 cm čtverečních. Takže my máme krychly. Tak, krychle se skládá tedy ze šesti stěn a každá ta stěna bude mít stejný obsah, protože každá délka té hrany je stejná, jo. Všechno to je A. Všechny tyhle ty délky jsou A, protože je to krychle tedy. To znamená, obsah té jedné stěny, co jsem si tady vyšrafovala, je 16 cm čtverečních. Tak, a oni chtějí znát objem té krychle. No, když já znám obsah jedné stěny a víme, že obsah té jedné stěny je vlastně čtverec, tak tady těch 16 cm čtverečních odpovídá obsahu čtverce. Obsah čtverce je A krát A, neboli A na druhou. Takže vlastně z toho máme rovnici, že 16 se rovná A na druhou. A abychom spočetli A, tak musíme jenom odmocnit. Takže délka z té strany je, jsou tady 4 cm. Jo? Takže to je vlastně délka hrany krychle. Jo, takže ze čtverce, délky strany čtverce, dostáváme délku hrany krychle. No a pokud chceme objem krychle, tak je to pravidelné těleso. Objem pravidelného tělesa je obsah podstavy krát výška, zase najdete v tom videu v popisku. A tím pádem v tomto případě podstava je čtverec, to znamená a krát a to je obsah podstavy, a výška je taky A, to znamená objem krychle je A krát A krát A. Takže v tomto případě tedy 4 krát 4 krát 4, což je tedy 64 cm krychlových. Jo, vlastně v výsledku jsme ani nemuseli počítat tu délku té hrany, Jo, je třeba si jenom vědomit, že obsah podstavy to je vlastně těch 16 a vynásobit výškou, Jo? A stejně musíme si uvědomit, že to je 4, protože musíme si dosadit do toho vzorce pro výpočet objemu. Jo? Takže vlastně začalo si z hlavy spočítat Ačko, což je výška, a spočítat ten objem. Tak a podíváme se na poslední úlohu. Silniční válec má průměr 1,2 metru a šířku 180 cm. Jo. Kolik metrů čtverečních cesty urovná, když se otočí 35krát? Takže máme tedy válec, ten má průměr, to znamená, to je tato vzdálenost, průměr se značí D, 1,2 metru a šířku, což znamená, to je vlastně výšku, výška toho válce, je 180 cm. Jo, takže tady máme ten válec, je to nějaký stroj, který má vepředu takový válec A kolik metrů čtvereční cesty urovná, když se otočí 35krát? Takže když on teda se pohybuje, tak samozřejmě se pohybuje nebo vlastně odmetá před sebou pláž tohohle válce. To znamená, když se jednou otočí, tak tady urovná nějaký kus cesty a to bude odpovídat vlastně Obsahu toho pláště, toho válce. Jo? Jak se spočte vlastně obsah pláště válce? No, tato vzdálenost je vlastně obvod té kružnice. Když to vezmu a točím ten válec, tak se do tohoto bodu, to znamená zde, dostanu vlastně přesně, když opíšu tu kružnici. No, to znamená, to je jedna délka a ta druhá délka, to je vlastně výška toho válce. No a tato plocha mě zajímá, to je ten plášť. Takže obsah pláště, obsah pláště je potom 2πr, což je teda tato vzdálenost, jo, to je ta jedna strana, to znamená vlastně obvod té kružnice a ta druhá strana, to je ta výška. Já si můžu značit třeba jako V. 2 pi je potom obsah pláště. Takže 2 krát pi a r je tedy polovina průměru. Máme to tady v metrech, tady to máme v centimetrech a máme počítat v metrech. Takže já si tady přepíšu ty centimetry na metry, takže 1,8 metru bude ta šířka a průměr nechám v metrech, to znamená poloměr je polovina, to znamená 0,6 krát 1,8. Tak, spočítáme si. Takže 2 krát 0,6 je 1,2 a 1,2 krát 1,8 je 2,16 krát Jo, klidně můžete nechat pi i třeba u příjmaček, protože. Mně ty odpovědi i v bývají, protože nemusíme si počítat krát 3,14 a vůbec to nevadí, jo. takže můžeme nechat takto. To je, když se otočí jednou. To je ten obsah pláště, když se mi teda orotuje ten válec jednou. Jo, dostáváme se do tohoto bodu. No on se otočí 35krát, to znamená tenhle ten obsah, jenom vezmu krát 35. Takže celá ta plocha S bude potom 35krát obsah toho pláště. Jo, takže toto číslo jenom vynásobíme 35. A to je nějakých 75,6 pi cm čtverečních. Vůbec se nebojte toho pi, je to jenom 3,14 číslo, klidně to může zůstat takto. Tak, no a úloha je tedy hotová, takže ještě jednou. Měli jsme válec, který se točil, jo? Takže když se točil, tak vlastně opisoval tu plochu toho pláště. Jo, takhle se to vlastně rozmutá. Kdybychom rozstřihli ten válec, tak ta plocha, kterou dostaneme, je přesně 2πr v. A tu jsme potřebovali 35 krát, protože se ten válec otočí 35 krát. Jo, a zase máme tady hotovo. A tímto jsme u konce. Pokud se vám video líbilo, určitě budeme rádi za like, pokud nás ještě odebíráte za odběr. Případně můžete poslat video dál, třeba pomůže i někomu dalšímu. Pokud budete chtít ještě nějaké podobné video na toto téma, určitě se nebojte nám to napsat do komentářů nebo nám pošlete zprávu a my budeme se těšit u dalších videí.